Zdarec lidi, Mike Godwin je tady live na Twitchi a zároveň s tím záznam na YouTube. Dneska úplně pidi malý jednoduchý zařízení Vupu Doric Q. Vupu Doric Q má 800 mAh na mechanickém zajištění cartridge. Toto je takový strašně zvláštní, je to průchozí trošičku, takže mi to přijde, že by tady mohl být někde i nějaký odfuk pro článek, kdyby náhodou byl problém. USB-C nabíjení, indikační LED diodu, ne, indikační LED dioda je tady, tady je průchod pro vzduch, hezky se to umí splíst, ve spoustě barev, oznámí mi, OK, svítí jenom zeleně, on je takový trošičku podfukář, a svítí jenom zeleně. Prostě jen a pouze zeleně. Cartridge má 2 ml. Mění se celá cartridge, nemění se hlavy, mění se prostě a jednoduše celá cartridge. Plní se tak, že vyloupnu silikonovou zátku, která je docela jako hodně tuhá. Takže tak jako příjemně klapne, vím, že sedí na místě, neprotlačí mi skrz má 2 ml a cartridge má možnost 0,7 ohmů, 1 ohm, který tam mám teďka a 1,2 ohmů. A my si vyzkoušíme všechny cartridge. To znamená, ještě si koupím 0,7 a 1,2 a vyzkoušíme, která z nich je nejlepší. Protože mě tenhle ten podík ku podivu na to, že to je takový jako malý žebráček, docela baví. A při prvním použití naplním, nechám chvilku stát, hlava se mi krásně saturuje a já si potom dopotáhnout bez toho, že bych riskoval, že budu mít suchý potah. Náustek je tady napevno, všechno je tady napevno. Co mě docela překvapuje, tak je tohleto celoplastové tělo. Mi ještě pořád neprasklo. Jo? Tady vidím, že má nějaký zabrání, právě kvůli tomu, aby mi na, ten, prv, na tu první dobrou to prošlo zkres ale samotné tělo prostě vám hned tak nepraskne, ten plast je pevnej, ale díky tomu, že to je celoplastový, je to lehký a je to levný. A my jsme minule měli video s uh, Elfbar Bar RF350. Hrozný, hrozný průšvih ve světě vapingu. Uh, tohle toto stojí stejnou cenu jako ten Elf Bar. A na rovinu radši si koupím tohle. Je to menší, sympatičtější, takový váleček a 800 mAh už je pro mě něco jako bijec uh, Widewicku něco jako běc tohodle. Velmi podobná kapacita, jenom tady mám jeden jediný odpor. Tady mám na výběr, z, jak jsem říkal, 0,7, 1 a 1,2. Tohle toto je prostě otřesný, toto je hrozný. Foj, toto mně přijde jako docela dobrá pohodová volbička, jakože řeknu, hele, žádný extra problém. Jo, Designově je to fakt hodně zvláštní. Je takový nezvyklý podík, takový soudek. Uh, už mě pár soudků rukama prošlo. Proč ne? Jo, jako proč ne? Uh, je to zase něco jiného, ale je zvláštní držení, protože on nemá tlačítko, nebo je zvláštní držení. Je takový zvláštní úchop u toho. On nemá tlačítko a nechce si ucpávat vzduch. Jako nejvíc mě to vychází jako Doutník Style a Schwarzenegger. Jo nebo potom prostě nějaký takový ten klasický takový to klasický sosání každopádně sice má jednu jedinou barvu v rámci indikace, ale podbití chrání, přebití chrání, zkrat chrání přehrátí chrání dlouhej potah chrání, takže za mě jako docela v pohodě to je takový ten klasický mosfet, který známe ze spousty zařízení jen si prostě růčo nesepnu jo? nikde a když už jsme u toho, tady je to krásně světlý a je to vidět, tenhle ten sosáček tady tady u, u, u. tak jakýkoliv nástroj tohle toto je právě podtlakový senzor a docela mě fascinuje že není silikonový nic, je to prostě taky kus plastu jo, je to tvrdý a tady vlastně vidím zároveň s tím ty jeho průchody pro vzduch jo, takže de facto Kdybych já chtěl, to teď půjdu vyzkoušet. Ne, e, otočením si nepomůžu, že bych měl třeba víc e, utažený vzduch nebo přímo otevřený vzduch, což je trošičku škoda. To už mohli udělat na ten level, že prostě tím po otočením kartridže si zvolíš průchod vzduchu. Každopádně, hned za těch pár kaček, podání chutí bych řekl, celkem optimální, s tím nemám vůbec problém pod sem mikrofon, ať máme trošičku lepší hlas. Nemám problém s plněním, nemám vůbec žádný problém s protíkáním. Jo. Celou tu dobu, co ho používám, tak jsem ho nesušil. Prostě jsem na to nesáh fapesníkem alias vaperským kapesníkem. Jo, vůbec. A mám pocit, že tuhle tu jsem naplnil už tak plus minus 8x10x. Což je docela dobrý, používám ho vlastně, co jsem si ho koupil minulý týden, nebo skoro 14 dní zpátky, tak ho používám víceméně každý den. Plus minus jednou denně ho nabíjím. Mám ho na střídačku s A3 a s Oxvou verze 2. A musím nechat, že podání chutí na obstojným levelu, cenovka dobrá, výdrž teďže dobrá, neslinta, neteče, to je všechno přesně obráceně od tohohle podu. Všechno, co má tenhle ten pod, nemá. Všechno, co má tenhle ten pod a co nechceš, tenhle ten pod nemá. Nezasukoval jsem se v tom, doufám, je to doufám zřetelně řečeno, že si z toho dělám srandu, ale tohle toto je opravdu, nemá bych se toho na úrovni Widewicku. Akorát je to prostě menší. A to vodost. Je to sice takový jako vodost víc, vodost víc válcovitý, Což je prostě absolutně bez diskuze, ale je to menší. A to se hodnotí. Barev, kopa. Já jsem tohle toto koupil v Tyrkisové, že ho nechám Soní a Sonia mě řekla, já ho nechci. <laughs> si to ještě rozmyslí. OK. Tak až ty si to rozmyslíš, tak taky možná nebude k mání. <laughs> Ruka a pak mrak. Zdravíme Soniu, píše Lonos. <laughs> Ok, já se dogebím a dotočíme zbytek videa. Takže za mě v rámci levných podů paleček nahoru. Ještě budeme zkoušet velkýho bráchu. Velký Dorika. Ten má jiný že a jiný tělo, jo? Ne, že do většího podu potom třeba s 15 stovkou baterkou nebo 12 stovkou baterkou budeš strkat furt tohle stoto, To by potom vypadalo dost divně, že jo? A to všechno si vyzkoušíme, bude unboxing, čekám teď na balíček. Lidi, já se s váma loučím, nemám co bych tomu víc řekl. Vy na YouTube, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám to líbí, nelíbí, jestli vám to přijde zajímavý, nezajímavý, nebo jestli jsem podle vás něco vynechal. Vyzkoušíme teda ještě ostatní ty cartridge v tom. A pokud se vám video líbilo, poprosím odeberat, lajkovat, sdílet, přijďte za náma live na Twitch. Tohle toto prostě nemůžete minout, protože spousta z toho, co jsem řekl, v rámci právě live vysílání je pro YouTube vystříhaná, to je celkem jasný. OK. A já se s váma loučím a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Je to stealth vape, to je boží. Jo. Můj názor, můj názor. Zajímá mě váš názor. A hlavně jako klasické cigarety a buďte v pohodě. Zatím čau. A co vyčete?